bylo to až dojemný, jako, že jo, někdy to mě teda, no, to je báječný, ne, paní Magdo, to mě potěšilo, ale vám chci říct, děkuju, že jste přišli. Já jsem, jak zmínil pan kolega Táborský, představil svůj sbor poradců 9. února. Je to víc než rok před případným angažmá politickým takových lidí třeba na tom Pražském hradě. Ale chtěl jsem, abyste věděli, kteří lidé to jsou. Protože chci, aby s tou kampaní byla nastolena velká změna transparentnosti a poctivosti všeho. A nebudu mluvit o tom, že jsem zveřejnil svůj majetek a zdravotní stav a leceké dokumenty ze své historie, ale chci mluvit právě o tom sboru poradců, protože možná si vzpomenete, že při té minulé volbě ještě měsíc předtím se takhle ptali třeba pana inženýra Zemana, koho si vemete na hrad, a on řekl, no, sekretářku a řidiče. A dneska tam je 15 poradců, mezi nimi zmíněný pan Nejedlí a ten čínský soudruh, já už jméno si teda nepamatuju. A jiní lidé, kteří jsou po mém soudu bezpečnostním rizikem pro Českou republiku. A já musím říct, že proto to říkám rok dopředu, abyste mohli posoudit, zdali takovýhle poradci by případnímu prezidentovi radili dobře. A jestli by byli čitelní, jestli by byli bezpečnostním rizikem, nebo ne. Jsem teda rád, že jsme to dneska začali. Děkuji. Byl to pokus. Takových debat bude mnoho, protože poradců je dneska 12. Začali jsme zahraniční politikou, ale při těch dalších se budeme věnovat spíše domácím tématům. Já jsem si z toho odnes hodně, popsal jsem třeba 3 stránky, ale teďka, kdybych se na ty otázky ptal, které mi napadly, tak bychom tady strávili dalších mnoho hodin, ale chci vás ubezpečit, že se budu ptát na mnoho věcí. Bylo otevřeno mnoho kapitol, které mě zaujaly. A kdybych teda měl říct, tak ta nejzajímavější bylo, že estonský prezident Lves, prezident země, která má 1 400 000 obyvatel, 400 000 z toho nejsou Estonci, něco znamenal. Protože on si řekl, ale my máme navíc. A to máme navíc, možná, že to technicky nějaký by to zhodnotili odborníci na marketing, ale to mě vůbec nezajímá. Mě to zajímá jako moje přesvědčení, který chci, aby se přeneslo dál do našich životů. A že my máme navíc, jako členové euroatlantického prostoru, že my máme navíc v tom, abychom přestali být zakřiknutí a zeptali se nás, našeho prezidenta, někdo, proč jste v té Evropské unii, takže zpívá money, money, money. A až dojdou ty money, tak tím to jako skončí? Ne, tam to musí začít, tím spíš. Protože když nebudeme dostávat ty peníze, tak tím spíš musíme být pro tu Evropu a pro tohle společenství, který garantuje to, co je nám drahý a co pan doktor Rouček tak pěkně shrnul. Právní stát, lidský práva, úcta k jednotlivci, liberální demokracie se solidárním myšlením. To všechno v tomhle prostoru na světě v Evropě je a je to spíš výjimka na světě, jak správně tady zmínil pan doktor Romancov, že od Venezuela nebo jiný místa na světě, nebo Ruská federace, nebo Čína. A já jsem šťastný, že k tomu patříme, že nám bylo dopřáno tomu window of opportunity, kdy se otevřelo to okno příležitosti, jsme ho využili. A že v tom jsme velmi úspěšní, že jsme členy Severoatlantické aliance, která garantuje vůbec naši státní existenci, a že jsme členy evropského prostoru, který nám dává naději, že ty ideály, které jsou nám drahé, se kterými je slušný žít, takže tam budeme, že budeme sdílet. A je to naše povinnost a ten estonský příklad mě teda moc zaujal. Jako, to je opravdu moc pěkný. My máme navíc, když budeme inspirativní, když budeme chytrý, když budeme poctiví, my najdeme pro naše projekty partnery v Evropské unii, podobně smýšlející, nebo mají podobný zájem, mající podobný zájmy. Vždyť my nejsme žádná zemička, jak nám říkal pan profesor Klaus. My jsme země střední velikosti. Je nás zrovna tolik, nebo víc než Rakušanů, Slováků, Slovinců, Finů, Maďarů, Švédů, Portugalců. Cítí se snad oni být nějakými
oběťmi. Ne, cítí se být, myslím, ve většině se cítí být aktéry. A na ty se obracejme, na ty chytrý lidi mezi nimi, kteří to mysleli dobře, se svými zeměmi a tím samozřejmě s celým tím evropským prostorem. A my tohle tu ambici si musíme dát, protože není důvod, aby jsme ji neměli. My jsme opravdu byli mezi deseti nejbohatšími zeměmi světa. To je zřejmé, že máme navíc. Všude, kudy projíždím po naší zemi, vidím velkou pracovitost, velkou nápaditost, schopnost improvizace. Vidím i hrdost lokální, teda na to, co se odpracovalo za posledních 27 let v těch místech, kde lidi žijou. A jediné, co postrádám, je větší sebedůvěra. V to, že máme navíc, že můžeme dokázat víc materiálně i duchovně jako aktéři většího prostoru, který je nám, jak říká paní Vagra, zeměpis je hod, zeměpis, jo. Tak to jen tak obecně bych chtěl říct. Ale kdybyste se mě ptali, která otázka mě nejvíc potěšila, byla ta, nechtěla by paní Magda Vášáriová kandidovat na českého prezidenta. To mě strašně potěšilo. Jo. Protože ten, kdo dává dohromady tým, by měl mít zrovna takovouhle ambici, aby všichni lidi v jeho týmu, aby se v okamžik mohlo říct, a nebylo by to lepší, než kdyby to byl ten šéf. A to je ta kvalita toho lídra, najít si tyhle lidi. V tom je to zajímavé. Proto mě to potěšilo teda mě osobně moc. No a s tímhle pěkným pěknou náladou duši bych to mohl teda jako uzavřít a poprosit vás, abyste přišli příště na nějaké další debaty. A pozvěte své kamarády a kolegy a řekněte to jiným lidem, jestli vás to bavilo. Taková stará věc, že jestli se vám to nelíbilo, řekněte to mně. A jestli se vám to líbilo, to řekněte těm ostatním. A můžeme se tady sejít na krásný debat, které jsou naplánovaný ohledně ekonomiky, kde tady bude pan Kysilka, bývalý viceguvernér České národní banky a bývalý viceguvernér České národní banky pan Tuma. A hned v zápětí na to bude krásný setkání, kdy můj poradce, pan profesor Eliáš, člen právnické dvorany Slávy, a autor občanského zákoníku a spolu s ním ještě pan profesor Přibán, který přijede z Walesu a ústavní právník, abychom mluvili o právním státě. No, to myslím, tam máme teda taky mnohem navíc, abychom ten právní stát zušlechtěvali a zlepšovali tak, aby se každý člen naší pospolitosti mohl cítit být před zákonem rovný. Když to asi nedokážeme, tak aspoň bychom se přiblížili k tomu ideálu. A potom pojďme mluvit. A bude spousta dalších takových debat a já se na ně tady těším. A je to i díky vám, že jste tak laskavě přijali to pozvání dnešní a že jste byli tak chytří a pro mě inspirativní. Děkuju paní Magdě Vášáriové, panu doktoru Roučkovi, panu doktoru Macovi. Děkuju.